Takže je to úžasný, že já tady mluvím o obrazech, ale vím, že třeba když jdu na karty, tak samozřejmě vím, že ty karty vlastně ani nemusí používat, že tady energie, která tam je, tak to je léčivná, že Hrdulka úžasná osoba, který opravdu se člověk může vykecat. Je to nádhera. Tady o těch mandálkách právě to je všechno spojené, nebo ty obrazy, tak to je všechno spojené s tím, že vlastně jsem tady říkal, že to všechno, to, co je okolo nás, se musí dělat srdíčkem a dušičkou a něčím tím krásným. Takže tady začíná být opravdu hodně lidiček, který to srdíčko sem nesou. Martin samozřejmě dělá fotky, které zase znázorňují ten lidský život a ten lidský počin, který nějakým způsobem funguje. Člověk se trápí třeba v životě, anebo má nějaký útrapy z toho, že samozřejmě každý na sebe koukáme, říkáme, ale já jsem pěkný, nebo mám tohleto. Když potom vidíte, co Martin udělá se životem a co udělá s člověkem vlastně a ten nadhled, jak je v kartách třeba, když podívej se nadhledem na sebe a když se potom podíváte na Martinovy fotky, kde vlastně jsou vyfocený lidi a teď si říkáte, že to ani není možný, že ten člověk to opravdu je. Je to nádhera, on zachytí vlastně tu duši, on ví přesně, kdy zachytí tu lidskou duši, kdy je nádherná. Jako. Samozřejmě nádherná pořád, jako ta moje. A tak ještě abych teda u těch mandálek, a tady vlastně tady ta mandálka, tam měla velký úspěch v tom, že lidu, co tam vlastně, kolik těch hodin tam je to? Protože Liduška říkala tady u té mandálky, vy jste tady, co jste tady teda nebyli, tak ona vám vlastně tady vysvětlovala, že maluje zásadně, když spí. A že jednou rukou vždycky třeba umývá nádobí a druhou rukou maluje. Že to ženy dělají. A tady se vlastně nemohla usnout, tak se budila, tak vždycky tam napsala ty hodiny nějaký. Takže to vznikla takováhle mandala. Ne, tady ta mandala. Je to všechno neplánované. Tady ta mandálka je a dá se to zase otáčet, zrovna tak jako ty obrazy. Tady ta mandálka je úžasná. To mě to právě baví, no. Že někdo vlastně, já jsem to teda, ještě. Tady ta mandálka je úžasná v tom, že prostě lidičky, kteří se tím zabývají a zabývají se nějakým tím světem, jak to funguje a tak dále, tak v těch hodinách opravdu nějakým způsobem našli tu postupnost světa. Ludmilka, ať si to neuvědomovala, budila se teda po půl hodině, koukám. Špatný spaní. Takže tam vlastně zaznamenala něco, co vlastně nějakým způsobem, už jsem říkal, že třeba ty obrazy, tak jsou ty agrosymboly a Ludmilka najednou nakreslí obraz a tohle je to samé, že vlastně namaluje, aniž by to věděla, a dá na Facebook vlastně mandálku najednou. Že Ludmilka pořád v útlumu. Živou vodu. Ale aspoň 3 sudy. Denně tedy. Tady, já nevím, jestli můžete pokračovat třeba, já bych rád slyšel někoho ostatního, protože tady jsou opravdu, tady třeba tady u té mandálky, tak je zřejmé, že Ludmilka opravdu má zny. Kdyby potřeboval chlapa, že jo, tady. Počkej, já to je. Otočeno a tam to bude tak, že ten chlap potřebuje mě. No, ono to má. Takže jsou mandály a mandály, takže pokud si ten obrázek kupuje chlap, tak je to počkej, takhle. Počkej, to posoudil, že tady ta jebička jako něco božuždává, tak to potřebuje chlapa, jo. Ludmilko, radši bych se k tomu nevěděl. Takže pokud se to bude kupovat, pomůžte, tak se to takhle otočí. A ještě tady vlastně Ludmilka má třeba zajímavý obrazy, něco takového, kdy má doma vlastně těch obrazů víc. Všimli jste si, že některé vlastně obrazy jsou na plátně a některé obrazy jsou na desce, i na plovoucí podlaze. No, pokud chcete někdo předělat byt, tak dělá všechno, namaluje to i na okna. Většinou jsou lidi rádi. Jinak Ludmilka není malíř, ale podlahář. Není problém nic. Takže třeba i tady ten obraz, který vlastně je, tak nějakým způsobem včera jsme na něj se dívali a je teda fakt, že ty obrazy jsou, oni mají svou magiku a ta magika je v tom, že to světlo, které je potřeba vlastně i pro focení, takže to světlo vlastně potom ten obrázek nějakým způsobem mění a říká nám úplně jiný děj. A tady u toho obrazu, který třeba je,
tak je fakt, že dole seděla tady vlastně včera moje dcera druhá a ta tam viděla žábu dole, jo, což tady někde prostě je okolo a viděla žábu. Když potom přijdete, když tady je hadí hlava a tady vlastně jakoby je roj nějaký, nebo řekl bych, já nevím, jsou tam nějaký ptáci, který odlítají někde pryč z té planety. Takže potom třeba klidně, až kdybyste chtěli si k tomu nějak jakoby stoupnout na to, tak to je obrázek, který opravdu říká, toho děje tam je neskutečně moc a ten člověk vlastně si vybere sám to, co potřebuje, to, co v tom obrázku je. A většinou to jsou věci, které jsou opravdu dané na ten různý den. Jo. To je obraz, který vlastně každý den je jiný. A každý den říká něco jiného. Takže Ludmilka vlastně není jen podlahářka, vlastně já teď koukám, že dělá i kalendář. Tady u toho obrazu, když jsem viděla, tak jsem zjistila, že ho znám uvnitř. Že ho tady někde uvnitř znám. Tenhle ten. A co teda? Já nevím. Taky mám takový pocit. Takový prostě tady uvnitř. A dvě postavy. Ne, já jsem nekoukala, jako co tam vidím, nic. Já jenom, že ho znám. Uvnitř. A Mně je taky blízký, no. A koně. No, koně, jako já to vidím prostě jako tadyhle čelně, takhle koně a dvě postavy, které prostě jako jsou prostě tam v něčem, co vidím, jako, ale nemůžu říct, co to je. Ukaž, jako, řekla bych ukaž, z našich pověstí, jo, z českých dějin, že tady prostě tohle je kůň a tady to jsou dvě postavy, které prostě někam, ale to jsem jako viděla hned, no trošku možná i to brnění, že jo, tam, no. brnění, jo, to cítím taky. No. Často. Ale jako vyloženě tam cítím český dějiny, jo, jako tu linii, no. Mně právě přijde, že na tady tom obraze, že se to znázorňuje opravdu každou chvilku jinak. Mně to přijde, jak kdyby byl jakoby něčím přikrytý. A každou chvilku vlastně za to plátínko někde jakoby veme pokus nehoda a se tam vytvoří něco jiného. A mně přijdou i ty anděle, kteří jsou na té levé straně, který tam přichází ze zhora, tak se mi to líbí a jeví se mi to tak, že opravdu na tu zemičku nějakým způsobem jakoby někdo přilítává a něco tam tvoří. Je to nádherný, ten obraz je sám o sobě vlastně jako umělecký dílo z toho, jak je nádherně udělaný. Ono tady myslím, že ještě jeden takový pěkný. Ale já bych, jestli třeba tenhle ten obraz, tady je spoustu věcí, jestli by třeba jste se mohli nějak zapojit a říct třeba, co tam kdo vidíte. Že každý právě vidíme zase něco jiného, je to i o těch představách. Meruňku. Já tam vidím Meruňku. Tam vidím spoustu lidíček, jako v té jednotě. Ano. Tady jsem nepoužila štětec. Ani prsty. No. Mně ty obrazy plavou, abych teda to vysvětlila. To ještě prosím tě, Ludmilko, nám ještě trošku vysvětli o tom, jak to maluješ. No to je tajemství těsně tajný. Rozlejvám barvičky. Tak, nemám stojan, rozlejvám barvičky. A když se mi stalo, že udělám si nějaký podklad, rozlila jsem barvičky, měla jsem telefon, odešla jsem a obraz byl hotový. Na Ludmilce jsem to vlastně Ludmilka začala tady. Já se vypínám a nechám to na těch barvičkách. Tady s tím tvořením Ludmilka začala, když vylila polívku vlastně jednou a přišla a vlastně z těch nudlí byl smutný člověk. Ty boka, víš, ty veselý boka. Takže od té doby Ludmilka maluje vlastně, aniž by na to šáhla. Ale jako je pravda, že jsi říkala, že některé obrazy jsou opravdu udělané tak, že na ně není šáhnuto, což je velice zajímavé. Jsou to obrazy, které jsou vlastně zase plný různých dějů. A ty teda trvají 3 minuty, no, takže ty jsou dražší.